Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dita Pepe. Paní Dita Pepe je fotografka. Ivan, já jsem vám něco... Teda Ivane, Jane. Ivan je váš bratr. Ivan je nejen bratr, ale o dost starší. A vypadá jako já po těžký chřipce. No. A... tak jste začala nešťastně, no. Ono, druhá věc je ono, Dita Pepe, to není vaše jméno, jste se nenarodila jako Dita Pepe. Máte pravdu. No, no tak to není těžké. snažím se to teď zlepšit, jako jo, to. Jo, ale jako vy nechcete to původní jméno používat. Mám dvě dcery, které se jmenují Pepe. Pepe? Jo. A to není dobrý jméno pro dcery. Myslíte? No to je Pepe, to vypadá, to je Pepik jako Pepe. Já myslím, že... Já s tím mám dobrou zkušenost. Jo. Všichni si mě hned zapamatují, sice si řeknou, možná má cirkus, nebo... Stačí, málo je to Pepo a to je úplně jiný příběh. To je pevný podpalovač, to znáte. Používám. No a pak řekne, byla tam Dita Pepo a je to... jako to. Ale není to tak šťastný jméno. Ne, my jsme na tu jednoduchou zábavu. Ano, ano. Tak Dita Pepe dělá takovej kultivovaný svět fotografie, taky získala ceny. Řadu cen jakoby za horor, tak ona naopak. A já tady mám taky zlato. Taky tady má zlato, ale její... Zlatý štoček. Zlatý štoček. A my tady máme taky fotografie, to si ukážeme, ale vy jste dostala, jsem koukal, Magnesii literu, že jo, za nakladatelský počin. To je spíš cena pro Báru Baronovou, která měla odvahu prostě vydat takovou tlustou knihu. No a tohle je to, o čem jsem chtěl, co je tohle? To je takový soubor, který dělám už od roku 99. Že se přifaříte... Ano, a snažím tady... se vypadat jako fakt... No, to je zajímavý, no, no. Líbí vlastně, se vám to? Já to vysvětlím. Ne, ne? Počkejte, nechte ty, ne. Ne, to říkám jim, aby s tím nehejbali. Že vy se vlastně připojíte k někomu, koho fotíte, že jste jako součást té fotografie. Tady jste se připojila... To byl můj šéf na střední umělecké škole. To byl váš šéf? A on šel také do plavek jenom kvůli fotce? Tak fotograf, já jsem učila tehdy... Jo, on byl fotograf. Ano, fotografové prostě to dělají pro fotky. A co se mu stalo tam? Co se mu stalo? My jsme byli u vody. Ne, co se mu stalo v tom tam? Co mu je? Já myslím, že to je všechno v pořádku. Takhle to vypadá, jo? Jak chcete. A co jste myslel, že mu je? Nevím. To vypadá, že má nádor, ne? On. No. A on drží psa? Já vím, že drží psa, ale... Ale co je to, co má pod tím psem, co mu je? Vy myslíte tajle jako? No. Jo, vy jste až takhle šel. Já jsem hodně. No. Je to moje? Není tohle to po něm. Tohle vaše píte, co jo? Můžete. To bylo moje. Jo, to nevadí, dejte si, dejte je, si. Ne? Ne, je to po něm. Ne, on z divadla Mír je zvyklý hned udeřit. Si to otočím. Mě to stačí. Ne, já myslím, že jste nepoznal toho psa, že přes ty brýle nevidíte. Ne, to. Tak teď nám dejte další fotku. No a tady jste vzala takhle. To byl výborný kolega, jsem chtěla říct. On. Jo, mluvíte v minulém čase, co mu bylo? Já už učím jinde zas. Jo, takhle, já myslel, že chudák, tak dobrý. Ne, ne. Ale tady jste se jaksi přidružila takhle k rodince. Jo, jo, to bylo nádherné focení, já už jsem byla hodně těhotná. A vlastně doma jsem si nabarvila vlasy tehdy ještě temperou a dala si takový tmavý make-up a s manželem. Tady někde jsem seděl, tam prostě jsme přišli. Teď nemohla najít manžela. No, všichni v těch rouškách, jako jsem jo, takhle, trochu... to je pravda. No a prostě bylo to hrozně příjemné, protože ty lidi z toho měli radost. Ano, ano. A jako z těch oken prostě se ozývali další, že přijdou. Taky a... fotit, jo. Jo, jo, jo. A tohle je váš dlouhodobý projekt, jako? Ano, to dělám vlastně od toho 99., takže už fakt hodně dlouho. Tak ukažte nám další.
Mezi tím jsem porodila tady druhé dítě, to je opravdové dítě, opravdové kojení. No počkejte, opravdové děti jsou všechny, ne? No to jo, ale... Ale tohle, že je vaše opravdové dítě jo, a opravdové a fakt je přisáté a jako... Ale tahle ta část rodiny, to je cizí člověk. To jsou naši přátelé, ale jako dá se říct, že jsou to cizí lidi. Není to moje rodina, ale přesně já při tom focení bych chtěla, aby to vypadalo, že fakt jsme ta rodina a... No tak to je zajímavý takový koncept. Ještě nám dejte další. Ta je jedna z těch prvních fotek, kdy... No to je s paní Bobíkovou a... To vy znáte. No, tam měla zahradu, kousek od maminky, kde má zahradu. A na té svojí zahradě měla trpaslíka, princeznu, myslím nějakou Eiffelovku. A pak měla dva psy, takové jako pořádně vykrmené. A jako byla to přesně taková ta paní, kterou chcete poznat. Aha, ale vy jste z Ostravska, že jo? Vy to slyšíte, ano. Ano. No, ale to je hezký. Líbí se vám takový, to, že? Jo, já to mám rád, takový ostravský díl tady máme. No, ale tak to jsme mluvili o tomhle, ale tak tady máte další knížky, to je Lásky. Ano. A tady je Borders of Love. To máte v angličtině, kdybyste si to chtěl čelouska. Prosím vás, polyamorické, to mě zajímá. Štěpane, zajímáte se? Tohle je tematika moje, ano. No. Polyamorie, to mě zajímá. Tak vy to fotíte taky, polyamorii? No, chtěla jsem vyfotit právě lidi, kteří žijí a dlouhodobě už žijí v takovém stavu. A povedlo se? A podařilo se mi vlastně Magdalenu Šipku vyfotit. Pardon, Magdalena Šipka? Tak to je její jméno. To je její jméno? Ano. Aha. Vy jste Pepe, ona je Šipka, dobře. No. Začíná být s těma jménama pěkná zábava, no. No a chtěla jsem vyfotit i její dva muže, s kterýma žije, ale oni s tím nesouhlasili, ale Magdalena pak přišla s tím, že by se mi mohla vyfotit s Darinou, s kterou vlastně taky se kamarádila, přátelila. Ne, kamarádila, je v polyamorii? Ano. Jinak na to kašlu. Ano, měli vztah. Taky kamarád, polyamoria, nebo nic, jako. Taky kamaráčov, ty ahoj. Já jsem to chtěla tak, jako. To ne, sundej si to a polyamorie. No a prosím vás, jak se to vyvíjí s tou polyamorií? Já bych nechtěl být pozadu, já to sleduju, protože v tom vidím perspektivu, ale co si o tom také myslíte, když jste to fotila, jak to vypadá? No, přitom, když jsem to fotila, tak jsem zjistila, že by to asi nebyl úplně koncept pro mě. Pro vás, jo. Jo, jo. Že vlastně ona, ta Darina, i vlastně ta Magdalena, říkali, že je to hodně taky o tom, být diplomat, komunikovat a vlastně domlouvat. No tak ono už tím, že vás je tam víc, ano, je to náročné. Pořád se s někým musí mluvit. Ne, určitě náročné. Ale tak mohl bych mít třeba svůj pokoj, ne? No to jo, ale to vám stejně by vám nepomohlo. Stejně byste se musel domlouvat. Jako musím pak povinně. Jako do... No tak jestli chcete žít v tom... Ne, ale že bych chtěl být soukromý na chvíli. Já jsem z pěti dětí, já jsem na polyamorii trošku jako nevhodný. Tak možná prostě... Protože já vlastně od malá toužím po soukromí, protože nebylo, že jo. Ano. Tak v té polyamorii by mě zajímalo, jestli tam třeba bych mohl být 2-3 dny sám. Já si myslím, že je to o domluvě, že by to šlo. Jo. Jo. Ale musí se domluvit se všema, co jsou v polyamorii. Ano, všichni, kteří vás milují nebo prostě vás mají rádi, musí v tu chvíli to jako vnímat, že prostě... A je tam třeba den, kdy malinko to opadne, ta lásenka? Jakože se někdo poškorpí. Já si myslím, že to bude jak v normálních vztazích asi, že? Jo. No tak v normálních vztazích na to stačí dva, aby byl Bengal. No a tam to musí být na různých úrovních. Ještě na různých úrovních. A prosím vás, jestli tomu dobře rozumím, polyamorie, tak tam není daný, kolik má být mužů, kolik žen, ne? Já si myslím, že ne. No, že jako vlastně, úplný odborník to zase na to vlastně nejsem, ale myslím to si, že to... To družstvo pro lásku, jako. No, že jsou jako otevření a že vlastně, že to není dané počtem. Jo? No já nevím, já právě se v tom tak nevyznám, strašně se o to zajímám, protože bych nerad něco prošvih a nerad bych žil postaru, ale... Zase, tak já si myslím, jestli se ptáte do budoucna, tak si myslím, že do budoucna bude ideální, když ty lidi budou mít volbu, když prostě si budou moct vybrat jakékoliv koncepty soužití. No jak, ale volbu, tak jako, že jo, no, že jsou takový problémy. Potom budeme tady, já nevím, s Pepe a s Šipkou a já nevím, s kým. A já pak řeknu, tak já jsem si teď zvolil, že bych tady byl sám, děvčata, protože sem přijde Jarunka a Zdena. Jo? A oni řeknou, kam máme jít, ty blbče? Ne, oni řeknou, my ti to přejeme třeba a přijdeme, řekni, kdy máme přijít, nebo jestli chceš, to jo. A kam budou?
Já nevím, udělají si jiný program. Jako já si myslím, že oni právě mají taky spoustu možností, že nejsou vázáni na jednoho člověka, že mají vlastně těch vztahů více. A je tam nějaká taková kolegialita polyamorie, jakože si můžou zavolat a říct, navštivte nás s vaší skupinou? Já si myslím, že vy byste si měl tu Magdalenu pozvat. Ona by vám to všecko líp řekla, jo? Ne, tak ona to teď, Simona určitě slyší, tak... Je zajímavá básnířka a myslím si, že by se vám líbila. Polyamorie je zajímavá, protože určitě. Si myslím, že to je moderní, že jo? Asi jo, mluví se o tom. Jako dřív si myslím, že to existovalo, akorát, že to nebylo pojmenované, že? No, takže bylo, ale velmi vulgárně, no. Jinak, že? Dřív se tomu říkalo prasárna, takže to jako... To vůbec se nedá srovnat, to až ten vývoj té moderní společnosti přinesl svobození z toho jaha pomluv a škarohlídství. Tady ještě koukám, říct doma jsem pornohvězda se rovnalo tomu být pro druhé odpad. To je taky oblast, která mě zajímá. To je zase Zuzana Kolářová, socioložka, dělala výzkum... Na mě zajímá ta pornohvězda víc než... Když a ona má kontakty. Jo? Uh-huh. No my jsme teď vyhráli, máme hvězdu v pornu. Vidíte, vy jste víc informovaný, to nevím, ona to vyhrála, nevím teď. No. No, tak, která, jak se jmenuje? To nevím, jména mě nezajímají, ale... Vyhrála a ono... Ale co, tak, jako, co tak může vyhrát? Jako... Mezinárodní soutěž. Za co? No, jako Oscar, za film, za no, film, něco jako by v tom hororu, no. Ale o třídu vejš ještě. Mě to zajímá, protože se říká pornoherečka, že? No, no. A mě to hrozně baví. Porno že... Oscar. No porno Oscar. A no. Pornoherečka mě baví, že se to dává. A oni, některý ty pornoherečky pak říkají, já jsem pornoherečka. To porno někdo má přitlumeně. A tvářej se, že porno je taková jako přípravka dramatická, než jsou tou herečkou. No a od té doby mě to jako zajímá jako téma. Ale tak tím vás teď nebudu zatěžovat. Ale koukám, že i vy se o to zajímáte. Polyamorie a porno. To mě vyloženě zajímá. To se ví. Ale vy teďka trošku zníte, jako že máte na to takový... Ne, já si myslím, že vy jste na jedné straně tak. Já jak jsem, na jedné straně? No, jako když mluvíte o tom pornu a tak... A jako na který mám být straně? No, protože já si myslím, že i to porno se dá dělat asi hezky. No že, to o tom není pochyb. Jako, ale já jsem nic špatného neřekl. Ne, to tak vyznělo, to tak vyznělo. Ne, to jste upjatá, předpojatá. Já? No, že si hned myslíte, že já porno fakt to vyznělo. Ne, ne, teď fakt... si musím zastat pana Krause, jako... Já jsem to tak pochopil. Já jsem naopak, jako když jsem zahlíd, že i vy se zaobíráte porno. Pornoherečky, to je jiný příběh, to je spojení s tou herečkou. A jinak porno jako takový samozřejmě... Ono má čím dál větší význam, nevím, jestli to víte. Určitě. A vlastně každý herec, jako když má více zkušeností v různých odvětvích, já si myslím, že to má vždycky obohatí. Myslíte, že herec by měl zkusit porno taky? Já jako... si myslím, to nevím, jestli přímo porno, ale kdybyste měl točit porno herce, vy byste musel si to nastudovat, jo. Takhle, tam se začíná jinýma požadavkama. Který jsou mimo studia. Ty buď máte, anebo tam ale vy zase hrát. Jdete v nějakých normách. Ale ne, já... pozor, tam se dokonce začíná tak, že bychom, kdybychom do toho chtěli jít, musíme začít spolu. Fakt, to jsem si zjišťoval. Kdybychom mohli uvažovat maximálně o pornokomedii. Komedie, ano. Komedie. A mohlo by se to jmenovat hledání třeba. Nebo něco takové. Ne, tak tam musíte jako splňovat nějaký kritéria fyziognomický. Já si myslím, že atletic. Ne, že to je předsudek. Že fakt, jako to, co říkáte, už není pravda. Že vlastně i v tom pornu, teda já s tomu zase nerozumím až a tak. Nedělejte, ale, nedělejte. Ale, ne. Nedělejte, jako. Já si myslím, že... V pátek, v 8. Ne. Já si myslím, že všude je možné najít nějaké nové cesty. No to je rozhodně. Vítám, Pepe!